Hráče, důležitý vítězství, já začnu od jednoho momentu, pomoct mi rozklíčovat ten gol, který teda nakonec je připsaný tobě, ale hodně slavil Maty Filip. Bylo to od beka, nebo jak to padlo ten gol na 4-2? Jo, já jsem mu to, Maty tam najížděl do prázdné brány, já jsem mu to tam chtěl hodit, ale vlastně ten jejich bek si to tam srazil a ten gol padnul na mě, že jsem se dotknul poslední, no, vlastně. Předtím ten gol na 3-2 tam ale nebylo o čem, tvoje přihrávka, Matyho zakončení, jak by si popsal tu situaci, to bylo pěkná rotace taková. Jo, tak my jsme to čtvrtfinále, ta naše line měli, jakový, že jsme moc tomu týmu nepomáhali, tak teď jsme si něco řekli a vlastně řekli jsme si, že budeme v tom útočném pásmu víc u sebe, což vlastně u toho gólu jsme udělali, že jsme tam byli hodně u sebe a tam ten back jenom na mě zahaproval, Maty tam byl sám, jsem mu to tam hodil a on to krásně uklidil. Já bych neřekl, že jste úplně jako nepomáhali týmu, ale prostě se to nedařilo vyjádřit gólově, nepadlo vám to tam. Dneska to padlo, tak je to úleva. Jo, určitě. Jako já si myslím, že z celý tý naší line to spadlo, že jsme konečně tomu týmu pomohli taky gólově. Ty jsi tam s Rosťou měl u sebe dlouho Tomáše Gumana, teď tam máš Matyho, který se rozehrál, vypadá to do velké formy, tak co říkáš na Matyho, na mladěse? Já na Matyho mám letos asi třetí otázku od někoho. Já už jsem to říkal několika, Maty je za mě jako hokejista. Mladý, šikovný a já si myslím, že do budoucna tady pro to Kladno i možná někam do zahraničí jako fakt dobrý hráč. Měl ten dnešní zápas nějaký zlomový moment? Nabízí se to oslabení 7minutový třeba? Jo, určitě, tak tam prostě takhle to vzniklo, bylo tam 7 minut najednou. Já si myslím, že jsme to špičkově ubránili, plus Pleky s Machem tam krásně ujeli. Gól, já si myslím, že 1-1 za těch 7 minut, takže jako super a já si myslím, že tohle nás v tom zápase udrželo. Já vím, že ty jsi nebyl aktér té situace, ale jak jsi to viděl, nebo bavili jste se s klukama o tom zákroku Nika, jestli to bylo nebo nebylo na té háčko, jak jste to viděli vy? Já si myslím, že to byla jako jednoznačně simulace ze strany Poruby. Nevím, jaký to byl hráč, je mi to úplně jedno, ale já si myslím, že Nik není nějaký zákeřný hráč, aby tam dával nějaký hlavičky. Celkově to bylo i hodně vyhrocený, tam pak i Sege jel k té střídačce se s nimi něco vyříkat, tak nebylo to třeba to právě, že se rozčiloval, že to byla simulace. No, 100%. Tak já si myslím, že ty kluci na tom ledě to viděli líp, že jo, zrovna tam ten Sege byl, proto tam za ním i jel na tu střídačku mu to vysvětlit, že tohle jako, nevím, tohle podle mě do sportu nepatří. V čem ten zápas s Porubou byl jiný než třeba zápasy ze Slaví? Už to něco napovědělo o té sérii? Je to jiný hokej trošku třeba? Já si myslím, že to je jiný hokej. Já si myslím, že Slávě hrála víc silově. Víc nás řezali a ty hráči tam byli víc siloví. Teď je to spíš takový techničtější, jako i hokejovější. Prostě oni tam nemají takový hráče, jako měla Slávě. Slávě měla prostě de facto taky ty habány 100-kilový a 2-metrový, to oni tam moc nemají. Tak on takový Tomáš Voráček taky není úplně chudinka, nebo Lukáš Kozák? Ten Tomáš Voráček, ano, ten je, ale jinak tam ty kluci si myslím, že nejsou tak na tom silově, jako byli ty Beci na Slávě. Takže celkově týmu a i speciálně vám takový technický a docela bruslivý léně asi vyhovuje to, že Poruba spíš chce hrát hokej, než to bořit? Jo, tak určitě, tak říkám, možná i to byl jeden z důvodů, že nám ten tým naší léně dělalo problémy v tom čtvrtfinále, ale zase na druhou stranu zítra ten zápas může i úplně jiný, jo? Takže jako my musíme prostě dneska dobře zregenerovat a zítra do toho jít zase naplno prostě.